Směrnice DNIS 2 byla zveřejněna v prosinci, konkrétně 14. prosince 2022, a byla zveřejněna pod naprosto úžasným číslem, který si zapamatujete. 22 je rok a 2555 je to číslo, který je celkem jednoduše zapamatovatelný. Ta směrnice vstoupila v platnost konkrétně 16. ledna a členské státy mají 21 měsíců na její transpozici, to znamená na její převedení do právní úpravy národních, národní úpravy. Uh, NIS s dvojka uh, počítá, že ten deadline je říjen 2024, Nukip s tímhle termínem počítá a krásně se na to začal připravovat dávno předtím, mimo jiné i z toho důvodu, že jsme měli předsednictví. Veškeré dokumenty k NIS 2 a vlastně k zákonu o kybernetické bezpečnosti, který bude úplně nový, si můžete najít na těchto stránkách. Podstatné je ukázat, co se změní. Změní se všechny prováděcí vyhlášky, respektive budou zrušeny, protože prostě už nebudou. Zruší se zákon o kybernetické bezpečnosti, protože rekodifikovat ten současný nemá smysl, protože těch změn je tam tolik, že má smysl jít tou cestou nového zákona o kybernetické bezpečnosti. Fair enough. Budete se učit něco nového, ale bude to plně na sebe navazovat. Budou nové vyhlášky, respektive Nuky předpokládal, že budou tyhle vyhlášky. Ten předpoklad v tenhle okamžik už neplatí po připomínkovém řízení veřejnosti. Což vlastně by byl celkem krásný svět, změní se nám zákon o kybernetické bezpečnosti, změní se nám prováděcí vyhlášky, budeme vidět co je, máme čas se na to připravit a můžeme s tím skvěle fungovat. Máme na to rok a půl, je to bomba. Uh, ono to tak není. Jednak jsme na začátku, teďka skončilo připomínkování široké odborné veřejnosti i neodborné veřejnosti. Bod jedna, bod dva, půjde to do mezirezortu, kde se s tímhle stane něco úplně jiného. Půjdete do poslanecké sněmovny a do senátu, kde z toho původního, co vypadalo úplně jinak, se může stát úplně něco jiného, protože jsou tam chytré hlavy, které ví, jak to změnit, což mě trošičku děsí, protože stejným levelem to funguje na Evropské unii. To, co mě děsí ještě víc, je, že byť se Nukip na to skvěle připravoval, tak druhá část, která bezprostředně souvisí s kybernetickou bezpečností, a to je směrnice o odolnosti kritických subjektů, Critical Entities Resilience, tak vlastně takhle dobře vymakaná není. Takže jako velká pochvala Nukibu v tenhle okamžik. Tohle je těch 544 stránek, které Nukib zveřejnil na svém portálu a pokud si je chcete přečíst, stojí to za to, pochopíte tu ideu toho zákona a těch prováděcích předpisů. To, co už nebude a co víme teďka po tom připomínkovém řízení. Nukyp se vzdal toho, že by vydával vyhlášku o protože ty necháme někdy na Indii a možná na nějakou novelu. To, co Nukyp řekl, ta vyhláška, která bude regulovat ty méně regulované, respektive ty ne tak přísně regulované, bude vypadat výrazně jinak. Nicméně otázkou je, kdo bude regulován. Regulován bude kdokoliv, kdo je středním nebo velkým podnikem. Středním, velkým, nebo, středním nebo velkým podnikem je kdokoliv, kdo má víc jak 50 zaměstnanců. Nebo eh, roční obrat nebo rozvahu 10 milionů eur. Když to přepočtete na to, kolik to je na koruny, teďka je to asi 20, 230 milionů plus minus nějaký drobný. Plus budou regulovány subjekty, které jsou v těchto segmentech, které Nukib zveřejnil. Pecka. Třeba potravinářský průmysl, kde dodáváte zabývající se velkou obchodní distribucí průmyslovou výrobou s potravin. OK. Můj soused je vlastník plností, vlastník bagru, vlastník zemědělských strojů. Už jenom v těch zemědělských strojích je někde kolem 80 milionů. Jeho majetek, jeho hodnoty jsou mnohem vyšší ostatní. A samozřejmě podniká v potravinářství. Bude regulovaný? Jasně, Předpoklad Nukibu bylo, že bude regulováno zhruba desetkrát víc subjektů, než je teď, což znamená nějakých 6 tisíc. Já si myslím, že ten level mistřízlivý odhad se posune někam do 20 až 30 násobků regulovaných subjektů, které budou nějakým způsobem muset řešit kybernetickou bezpečnost. Nechci se dotknout svého souseda, jeho primární činností je jezdit s bagrem a zemědělskými stroji, nicméně potřebuje přistupovat do různých systémů, prodávat věci a měl by zajistit svoji kybernetickou bezpečnost. Což povede k tomu, hele, mohli byste mi někdo s tím pomoct, abych to vyřešil a budete hledat odborníky na kybernetickou bezpečnost. Jedna věc, nejsem prodavač kybernetické bezpečnosti, nejsem prodavač GDPR řešení ani nic podobného, což je jedna z věcí, se kterou se budete moct za pár měsíců velmi rychle setkat. Kdo bude regulován a jak bude regulován? Zůstanou nám jenom dva subjekty. Mírnější režim, respektive režim, režim nižších povinností a režim vyšších povinností. Oproti současnému stavu za mě super rozdělení, protože nebudete mít osm různých subjektů s různými povinnostmi a tak dále. Nicméně problém je, kdo bude v těch kterých skupinách. A to, co bude regulováno ve vztahu k tomu, co jsem právě zmínil, bude mnohem víc služeb. A to, co je významnou změnou oproti současnému zákonu, je, že ta regulace dopadne na organizaci jako celek. V ten okamžik, kdy vy se kdy vy se identifikujete jako subjekt, který je v tom vyšším režimu, to znamená splníte ty podmínky přísnějšího režimu, tak se vztahuje na vás, na organizaci jako na celek. A byť tam máte jeden jediný systém, tak všechny ostatní systémy v té organizaci budou muset být regulovány a budou muset splňovat stejné kritéria, stejné podmínky, jako ten váš nejpřísnější. Prostě vyšší bere. Ano, můžete říct, mám tady nějaký výjimky, mám tady kafeterii, kterou prostě provozuju jenom tak, aby zaměstnanci si mohli dojít na kafe, protože bez kafe fungovat nebudou, že o tom? Ale tu tohohle systému nechci zavádět a nebude v tom vyšším režimu. Jakým způsobem to bude regulováno? Tohle je přijato z té původní verze, kdy bezpečnostní opatření režim vyšších, režim nižších povinností de facto identická a bez urážky ten režim, režim nižších povinností by se z toho slušně posral. Technické opatření, nemli to samé a ten režim nižších povinností by skončil úplně na stejném místě. A po těch připomínkách znovu protýkám nuky opouští od, nebo deklaruje, že bude opouštět od tak přísné regulace toho režimu nižších povinností. Otázkou je, čeho pak dosáhnu, jestli se nedostanu do levelu, kdy mám nějaký minimální bezpečnostní standard, který si odfajfkujete s Bohem na skle a vlastně stejně nebudu muset nic plnit. To je něco, co mi vadí. Teďka rychle k připomínkám široké veřejnosti. Klobouk dolů před Nukybem umožnil komukoliv připomínkovat zákon na všechny prováděcí předpisy. Do čeho jsme se po hlavě pustili? Pustili jsme se do toho s týmem těchto lidí. Celkově jsme podali nějakých 103 připomínek, zejména k vlastnímu zákonu. Nukyb říká, že bylo podáno zhruba tisíc připomínek. Jestli jsme podali stovku, máme 10% na svým hrbu, musí nás mít velmi rádi. A odpověď Nukyvu přišla 24.2023, kdy řekli: Hele, 17 připomínek jsme absolutně akceptovali, 17 trošičku jinak, 27 jsme vysvětlili, což mezi řádky znamená: Jste blbci, my si to myslíme jinak, ale rovnou vám to nezamítáme a 37 jsme vám neakceptovali. I potom tom vypořádání připomínek máme několik problémů a tady se dostanu do té technické roviny. Obecně máme problémy s tím zákonem, zejména ve vymezení základních pojmů, protože je to norma, na kterou se bude pohlížet. I ten orgán, který případně bude rozhodovat o sporu, bude vycházet z toho, co Nukyb řekl, jakým způsobem to vykládá. Nukyb říká, že primárním aktivem jsou informace a služby. Pecka. Pochopitelný celkem tak, jak bylo v současném zákoně o kybernetické bezpečnosti. Dodatkem říká, no jo, ale informace mi se rozumí také data. A to včetně provozních dat. OK, takže jako primární aktivum mám provozní údaje. Musím jako primární aktivum identifikovat všechny provozní údaje, které v té organizaci mám, ke všem systémům, které mám. A protože mám jeden z těch systémů v tom vyšším režimu, tak ke všem těm provozním datům, ke všem těch systémům se musím chovat jako k primárnímu aktivu. Bomba. Říkáme, hele, proč to chcete takhle oddělovat, proč chcete říkat, že existuje něco včetně provozních údajů, postavte to jednodušeji, řekněte, co, jakým způsobem se musí identifikovat a řekněte, jakým způsobem se řídí aktiva, protože ty aktiva se musí řídit pro oba dva režimy. Dál Nukiv říká, že provozním nebo primárním aktivem jsou data, informace a služby, Tou otázkou je, proč vlastně nedochází k tomu rozdělení. Proč na data které neřeknete, primárním aktivem jsou informace, data, služby a tak dále. Ta odpověď byla jednoduchá a v kontextu toho předchozího vysvětlení, které bylo na tom slajdu, trošku nesmyslná. Protože říká, evidujte provozní údaje, evidujte je všechny, ale data, které nemají kontext, tak neevidujte a neřešte. Tak co mám dělat? Mám sbírat všechno, ale data bez kontextu jako řešit nemám? Nedává mi to smysl a myslím si, že v tenhle okamžik ten zákon bude zavádějící. Zároveň v té, stejné, v té stejné definici říká, že službou se rozumí také procesy. Zeptali jsme se na to, když říkáte, že službou se rozumí procesy, tak proč to neřeknete jednoduše? Primárním aktivem jsou informace, data, služby, procesy. Odpověď? Procesy se aplikují v ISO 27000 a my to tam zavádět nechceme, protože bychom lidi mátli. My, my říkáme, že služba je proces. OK, proč? A proč, když to někdo udělá podle 27 tisícovky a bude dodržovat ty regule, ale jenom to pojme jinak, proč je to špatný přístup? A teďka narážím na jednu věc. Vy jako technici přijdete, jako technici si to vysvětlíte, a pak přijde právník nebo procesář a ten řekne, no ale vy to máte špatně pojmenované. Je to zásadní pochybení? Je to problém, když děláte to, co máte dělat, implementujete ISO 27 tisíc, respektive rodinu 27 tisíc, a fungujete a fungujete dobře, ale formálně nenaplníte to, co Nukib chce. Trošičku mám pocit, že se dostáváme do něčeho, co mi značně připomíná Vogonskou poezii a začínáme si vysvětlovat, co je lepší a co je horší a kdo jak to vnímal. Bude hůř podpůrném aktivu je totiž řečeno, že podpůrným aktivem kromě lidí a objektů jsou i technická aktiva. A technickým aktivem jsou programové prostředky a vybavení. Pecka. Nač... Díky. Na Češ ale následuje demonstrativní výčet. Mezi technickým a programovým prostředkem a vybavením, nebo technickým programovým prostředkem a vybavením se taky rozumí komunikační prostředky, sítě elektronických komunikací, průmyslová řídící a tak dále. To znamená jako návodné vysvětlení toho, co to je. Náš dotaz byl, a proč vlastně to návodný tam vůbec je? Proč to nezjednodušíte, nesobecníte? Odpověď je, protože když by to bylo příliš obecné, tak by to lidi nepochopili. Proto potřebujete ten návod. Uh, OK, a zároveň teda, že potřebujeme jednoznačně říct, že tohle padá do těch podpůrných aktiv. Takže když budu mít svoji svůj lanku, tak už je to podpůrné technické aktivum. Asi největší problém za mě a za ten tým lidí, který na tom pracoval, je v tom, že velmi často ten zákon pracuje s významným dopadem, s významným poškozením a tak Ale nikde nejsou stanoveny kritéria toho, co to je. Nikde nejsou dány ani mantinely, podle čeho vy to můžete určit. A vy řeknete, tohle pro mě nebylo významné, někdo to potom přehodnotí, řekne, bylo to významné a můžete za to dostat pokutu, protože jste se nekovali tak, jak jste se měli chovat. A v momentě, kdy já můžu být za něco sankcionován, tak bych měl mít alespoň ty mantinely. Byť budou velmi široké. Odpověď. Významný dopad je používán pro různé situace různě. A je vysvětlen. Ne, není. Ale to, že je používán různě, ano. Pro identifikaci jednotlivého incidentu a vztahu k informační povinnosti, to budete muset řešit a budete se muset podívat do, do vyhlášky provozovatele nižších povinností, protože v té vyhlášce provozovatele vyšších povinností to tam není. Je to takový, že se budu snažit dohledávat, co to vlastně znamená, a z mého pohledu bych tohle měl mít v té primární právní normě, když něco nastane, co mám dělat dál. Stejně tak je neúplně komfortně definován kybernetický prostor, ale protože se mi čas zkrátí, tak to zrychlím a jenom takové vysvětlení zmatení uživatelů stoprocentně nastane. A když budete zmatení, tak je potřeba vědět, že jediná správná odpověď je 42. A otázkou, jestli Nukip jako bude s vaší odpovědí spokojen, když ji dáte a řeknete, mám tady 42 a mám tím všechno vyřešen. Jednu z připomínek, kterou jsme dávali, je, že triáda CIA nám vlastně v současné době už nedostačuje. Ve vztahu k rozvoji neuronových sítí, ve vztahu k věcem, který se dějí, může nastat problém v tom, že budeme prokazovat, že někdo autenticky, konkrétní osoba, udělá ten úkon. To znamená, pojďme rozšířovat tu oblast kybernetické bezpečnosti dál. Nejs dvojka sama o sobě mluví o autentičnosti. Jestli já jsem jako kolouch udělal ten úkon. Odpověď byla v tenhle okamžik taková, že jsme se asi nepochopili, protože Nukip se zabýval obsahem těch informací. My jsme se snažili vyjádřit k tomu, jestli ta osoba, která provedla ten úkon, skutečně byla tou osobou, která ho provést mohla a měla. Dva pojmy, které pro vás techniky můžou být skvělé, abych rád od vás slyšel, jak budete vnímat kybernetickou bezpečnostní událost. Co si pod tím představíte? A incident, to je další kategorie. Prerekvizita incidentu. A není prerekvizitou incidentu hrozba? <laughs> Odpověď, jestli se bavím s právníkem nebo člověkem, mě trošičku oráží, ale dobře. <laughs> jako právník to vemu tak, že události je událost, v ten okamžik se dostávám do výkladu kruhem, taková trošičku tautologie, ale chápu, že v tenhle okamžik byla pojem událost použít jako něco, co to vysvětluje, že se něco stalo. Uh, to, co budete muset dělat, detekovat kybernetické bezpečnostní události. A když vemu ten případ, který tady je, přišel mi phishingový e-mail, příroha ransomware, uživateli spadl do schrámky, to znamená, prošel všemi procesy, které jsem měl nastavené, aby se to nestalo. Je to hrozba? Je to událost? Musím ji detekovat? Musím ji reportovat? Pokud ji musím reportovat, třeba v tom režimu vyšších povinností, pak na tom Nukybu bude skvěle, protože bude dostávat spoustu reportů a bude mít naprosto úžasnou statistiku. Kybernetickou bezpečnostní událost jsou povinni detekovat oba dva subjekty v tom režimu vyšších a nižších povinností. Seznam bezpečnostních opatření poskytovatele regulované služby, rozdíl mezi těmi dvoumi subjekty už byl zmiňován, není skoro žádný, proto dojde ke změně. Inspektoři budou zrušeni. Zrušena bude významná kybernetická bezpečnostní událost, která v tom zákoně byla a odůvodnění je, vlastně tuhle událost jsme detekovali jenom proto, že to chtěla Enisa, aby jsme jim to reportovali, proto ji zrušíme. Okay. Další připomínky. Velmi rychle. Prověřování rizik spojených s dodavatelem. Budete muset prověřovat rizika spojená s dodavatelem s tím, že budete muset řešit, jestli ten technický prostředek nebo vybavení, a teď je tam krásný dovětek, s výpočetní kapacitou. Takže když to nebude mít výpočetní kapacitu, tak to nemusím prověřovat. Ne. A hard disk má výpočetní kapacitu nebo nemá? Základní deska má výpočetní kapacitu nebo nemá? Jako osazena. No jasně, ale jsme u toho, jo? jsme u, u těch hardwareových útoků. Říkáme, hele, vypuste tu věc výpočetní kapacita, nechte si to otevřený, protože prostě můžete další regulací vyhláškama říkat, co tam všechno bude. Ne, my to chceme takhle, protože je to v pohodě. Nukip je povinen jednou za tři roky prověřovat a dávat nějaký responz Říkám, zkraťte tu lhutu. Ne, ta lhuta je uměrná, my když na to přijdeme, tak můžeme reagovat mnohem dřív, ale ty tři roky potřebujeme. Po nás se něco chce ve velmi, rychlých, ve velmi krátkých časových úsecích, ale ne. To, co nás štve asi úplně nejvíc, kromě toho, že nevíme, co je to významný dopad a podobně, je hlášení. V současné době musíte hlásit podle GDPR, musíte hlásit podle Dory, budete muset hlásit podle DSA, podle spousty dalších věcí, budete muset hlásit no Kybu a budete hlásit na X míst podle toho, co děláte. Otázka, nechcete to zjednodušit, udělat jeden portál, kam to všechno nalásím. Když už se to stane, tak ať nemusím hlásit na 10 míst. Odpověď, snažíme se o to, ale je to spolupráce mezi úřady a bude to trvat dlouho, takže zatím ne. OK. Náležitosti hlášení. Hlásíte přes portál Nukip, případně hlásíte datovou schránkou. Super. A to je v zákoně. A my říkáme, co když dojde k výpadku těch služeb? A zase tady došlo asi k nepochopení výpadku u nás. Já nebudu schopen jít přes portál Nukip, nebudu schopen jít přes elektronickou poštu, nebudu schopen jít datovkou, protože mě ten incident zasahl takovou měrou vůbec nepočítáte s tím, že bychom to mohli nahlásit jinak. A já potřebuju to nahlásit jinak, protože se nechci dostat do toho, že budu sankcionován, ale prostě nemůžu použít ICT v tenhle okamžik. Odpověď Nukibu. V momentě, kdy vypadne datová schránka, portál Nukib a elektronická pošta Nukibu, zřejmě se bude jednat o takový incident, že bude vyhlášen stav kybernetického nebezpečí. Sorry. A uh, taková jako jízlivá odpověď, neuvažujeme o tom, že byste nám mohli odpovídat uh, zasláním dopisu, což naprosto chápu, ale telefonovat bych mohl. Přestupky, přestupky jak za ně budete moc být trestáni a tak dále, všechno to nechám v té prezentaci, kterou máte. Já jenom, abych se nenavážel do Nukibu, tohle je začátek. Máte možnost ještě některé věci měnit v rámci mezi rezortního připomínkového řízení. To, co bude dál, je mnohem horší. Dostane se to před naše zákonodárce a jestli jste doteď bojovali s jedním vogonem, tak tam máte vogonskou radu a každý z nich si bude myslet a určitě vědět, že to ví nejlíp. Zkuste zabojovat alespoň na téhle úrovni, aby nevytvářeli ještě větší paskvil, než vznikl třeba na úrovni Evropské unie. Moc díky za pozornost a jestli jsou dotazy, jsem na ně připraven. Mária, já jsem tady mluvila před chvílí ohledně Birda. My vyvíjíme software a nejspíš na nás dopadne hnedka následující regulace CRA nejspíš. Jak vidíte případnou synergii mezi NISem a CRA? A jo, to tam je vlastně. OK. Nebude. Budete podle CRA, budete podle NISu, Vy, CZNIC a celý systém a všechny věci. A plus samozřejmě GDPR a tak dále, takže UOU, CRAčko je koho? Enisa, k tomu nášnuky, případně další věci, které. Je to super. Moc děkujeme za přednášku.